Start some easy. Dneska tady máme další video a tentokrát tady máme novou sérii a to přečte si knihu. Tato série bude o tom, že vám budu říkat různé lahůdky z knih, abyste měli chuť si to přečíst sami, protože opravdu stojí za to si přečíst knihu. Samozřejmě filmy jsou super, to neříkám nic, ale prostě kniha je kniha. Jo, za mnou je green screen, takže kdyby ho tady náhodou chytala, tak se nedivte a natáčím venku, takže kdybyste tady slyšeli různý skřeky, tak pardon. Ale chtěla jsem to zkusit, protože venku je hezky a chci toho ještě využít. Řekneme si teda 7 lahůdek a to z tajemné komnaty. Já vím, vždycky přeskočím kámen mudrců, nevím proč, mám asi nějaký problém s kamenem mudrců, ale dneska opravdu začínáme tajemnou komnatou. Úplně první věc, která je strašně super na tajemné komnatě je, že se tam popisuje doupě, což je dům Weasleyových, protože Harry se poprvé v životě bývá k Ronovi domů. A je to tam popsaný v knize tak, že je to velký zděný prasečinec, který je neustále přistavovaný, má 4 nebo 5 komínů. Další velký rozdíl je, když jsou v doupěti, tak Ginny ve filmu nejdřív mluví k mamce, ta jí odpovídá a pak si teprve všímá Harryho. V knížce je to tak, že si hned všimne Harryho, vypískne a uteče. Pak se s ním setkává znova u snídaně a když ho vidí, tak pod sebe hodí všechno jídlo, který má na talíři. Paní Weasleyová chce po klukách, aby odtrpaslíkovali zahradu. Mám tady taky takovýho jednoho trpaslíka, jo, nedivte se, vypadá rozstrašidelně, sundala jsem mu brejle, protože jsem si řekla, že mě se budou hodit víc na fanfropál než jemu, i když vidíte to sami, vypadá fakt těsně. No a abych se vrátila k těm trpaslíkům. V Harry Potter světě je to tak, že na zahradě máte trpaslíky, který dělají nory do země, jsou to takový krci, ale v kouzelnickém světě. A paní Weasleyová poslala Freda, George, Rona a Harryho, aby šli odtrpaslíkovat zahradu. A je to tak, že musíte toho trpaslíka chytit, roztočit ho nad hlavou a zahodit ho co nejdál za plot. Jú, ahoj. Aby se nemohl vrátit. Roztočíte ho, aby se mu zamotala hlava, zahodíte ho za plot a on, jak se mu bude motat hlava, tak třeba odejde někam pryč. Nebo se taky vrátí, což je dost možný, protože spousta trpaslíků, když paní Weasleyová nekoukala, tak se vraceli zpátky pokradmo na zahradu. Poslední zajímavostí u doupěte, když Harry šel poprvé k Ronovi do pokoje, tak najednou byl osvícený oranžovou barvou. A bylo to kvůli tomu, protože Ron miluje jeho fanfrpálového družstvo, které se jmenuje Kudleští kanoníři a měl povlečení na polštářu, různé plagátky. Jako já mám Harry Potterovský pokoj úplně celý, když tam někdo přijde, tak neví kam se dřív koukat, tak Ron měl všude fanfrpálové družstvo. Další zajímavostí, kterou tady máme, tak je, když Harry se přinese pomocí letaxu do krbu v Obrtlé ulici, do obchůdku Borkina a Burkse, tak poprvé se Harry setkává s rozplývavou skříní, do které se schová, kterou potom můžete znát, když Malfoy pomocí rozplývavých skříní přinese do bradavic smrtijedy. A také tam vidíte náhrdelník, který potom očaruje, prokleje Katie Bellovou. Další zajímavost je Argus Filch. Kdo neví, kdo je to Filch? Ano, je to tenhle ten divnej týpek, mastný týpek, ještě víc než Snape, který je takovej školník v Bradovici. Má neustále po boku svoji věrnou paní Norrisovou. Ohledně tý se rozjíždí konspirační teorie, že by to mohla být jeho manželka, která se změnila v kočku, ale nešlo jí to bohužel dát naspátek. Proto je do ní tak strašně zamilovaný a ta kočka pořád žije už spousty let. Proč mluvím o Filchovi? Protože Filch je moták. Harry se dostane do jeho kabinetu, protože je tam za trest, zase něco proved. Na stole, na Filchově stole, tak je dopis, na který se podívá a je to z rychločar. Proto Harry v tenhle ten okamžik zjišťuje, že Argus Filch je moták. Souvisí to s tím, že když se najde paní Norrisová skamenělá, tak Argus Filch naškne Harryho z toho, že právě mu zabil kočku kvůli tomu, že zjistil, že je moták a že si z něj dělá srandu. Ve filmech to absolutně není a jenom ho Argus Filch naškne z toho, že zabil kočku. To je všechno. Hrozně mi mrzí, že z filmu absolutně vymizely všechny raubířské věci od dvojčat Weasleyových. Je to naprosto neuvěřitelné, co všechno dokážou vymyslet a jak jsou šílený. Třeba když sedějí v poklidu všichni ve společenské místnosti Nebelvíru,
tak dvojčata Weasleyovi vezmou salamandra, což je zvíře taková ještěrka, tak ho nechají sežrat rachejtle doktora Raubíře. Dokážete si asi představit, co se pak dělo? Jo, salamandr lítal po celé místnosti, chrlil oheň, metal tam blesky, ale dvojčata měli z toho radost a v podstatě takhle bavili úplně celou nebelvěrskou místnost. A všichni se na ně zvykli. Hrozně mrzí, že do filmu Harry Potter a tajemná komnata nezařadili i oslavu 500 let od úmrtí Sira Nikolase Flamela. Hrozně mrzí, že do filmu nezařadili také scénu, kdy skoro bezhlavý Nick slaví 500 let od svého úmrtí. Je tam pozvané celé Golden Trio, ty tam jdou předvečer všech svatých a když tam vchází, tak jsou všude černé svíce, hraje tam 30 skřípajících pil, duchové tam tančí, valčí, musí to být úplně boží. Samozřejmě znáte Rona a Ron, co by rád dělal o nějakou slavnost? Ano, rád by jedl. Jenže má smůlu, protože jsou tam smradlavé ryby, maso, které prolézají čarevy, pak je tam dort, který je celý plesnivej a vypadá jako náhrobek Sira Nikolase. Moc se jim tam nelíbí. Zajímavostí je, že tam na tom místě se právě poprvé setkávají s ufňukanou Uršulou. Ne až potom na záchodcích, ale právě na téhle slavnosti. Další obrovský rozdíl, který je mezi knihou a filmem. Vzpomínáte si na tu scénu, kdy se Hermiona ptá profesorky McGonagallové na tajemnou komnatu, kdy se to tak bohužel není, nebo bohu dík, těžko říct. Hermiona se v knize ptá profesora Bince, který učí dějiny čar a kouzel. Kdo je profesor Bince? To je správná otázka. Profesor Bince je profesor, který je duchem. On zemřel totiž, když vyučoval a zůstal bradavicí po celou dobu a stále vyučuje, jenže jeho hodiny jsou takový jako uspávač hadů, nikoho to nebaví, během chvilky tak všichni spěj, jenže když mluvil o tajemné komnatě, tak ho najednou všichni začali poslouchat a profesorovi Bincovi se to samozřejmě líbilo. Ano, řeknul jim víc než dost, v tu chvíli mi připadal tak trochu jako Hagrid, který vyzrazuje to, co nemá, ale kniha je lepší a nechápu, proč třeba profesora Bince nezařadili také do profesorského sboru. Je to škoda. Víte třeba, kde vzala Hermiona chlup, který měla od Millicent Bustroudové? Ve filmu to absolutně nevyzní, jenom to, že se třeba o ní někde otřela, někde jí to prostě stáhla ze zad, nebo nevím, myslím ten vlas, který potom používala do mnoholičného lektvaru. Víte, jak to bylo? Když budete číst knihu, tak to zjistíte. Je to jednoduché. Pamatujete si na ten soubojnický klub, kdy tam Lockhart proti Snapeovi ukazovali svoje síly, nebo spíš Snape se mu celou dobu vysmíval, když tam bojoval proti sobě Harry s drakem a dopadnul tam ten had, když potom začal syčet na Justina Finch-Fletchleyho? Myslím přesně tuhle tu scénu. Víte, proti komu nasadili Hermionu, aby s někým bojovala? Jo. Správně, bylo to s Millicent Bustroudovou a tam právě sehnala Hermiona její chlup nebo vlas, když si myslela, že je to její vlas. Právě proto se pak přeměnila v její kočku, protože netušila, že Millicent nějakou má. Máme teda za sebou 7 zajímavostí z knih a bylo by fajn, kdybyste si přečetli knihu, protože si myslím, že tyhle ty věcičky už vás navnadily, abyste zjistili víc informací, protože svět Harryho Pottera je naprosto kouzelný a já to miluju. Miluju knížky, miluju i filmy, protože ty nám dali trochu víc hlídnout do všeho toho, co jsme měli jenom v hlavě. A mám tady takovou bonusovou otázku pro všechny, co se dokoukali až sem. A chci vědět, proč se Ron bojí pavouků. Myslíte, že je to jenom nějaká arachnofobie od malička? Nebo co se vlastně stalo, že se Ron začal bát pavouků? Budu ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů a já vám v příštím videu z této série řeknu, jak to bylo doopravdy. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, jestli se vám video líbilo a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Oh.